Já jdu teďkom na to, na komisi rozhodčí příští týden. Jdeš tam? No, proč? Jsem pozvaný. Ty? Mm-hmm. Na komisi rozhodčí? Mm-hmm. Z jakého důvodu? No, zpívat. za trest. pro ně. I pro mě. Ne, no tak protože vlastně tak, my tak do nich jako šijeme a tak se bavíme v tom zajíci furt o tom a říkám Radkovi přijde, tak pojď a vysvětli to. Vždyť je to prostě jakoby hrůza. Všichni jo. Tady, že jo, nová vláda říkali, jak to bude lepší. Ten vůbec nevíš, kde je, ten Fousek se jmenuje, už jsem zapomněl, jak se jmenuje. To vůbec jako se nic neděje. Dobrý, tak jestli jdeš na komisi rozhodčí. On říká, já k tobě přijdu, ale nejdřív se přijď ty podívat ke mně, jak to funguje, abys věděl vlastně, jako o čem se budeme bavit. Já říkám, OK, to je a jdeš tam, normálně jako sám, jo, nebo... No, já mám si vzít ochranu. Já nevím, ne, ale když tam jdeš, mám pro tebe další případ z tohohle zápasu. Červená karta pro Adama Jánoše. Jo, tak mi to vysvětli, že včera ve studiu jsem měl postupně tři bývalé hráče, hráli nedávno, jo, Jan Rezek, Antoní Rosa, Kuba Podaný, všichni tři řekli, tohle není červená, jo, tak ještě jednou, vlastně skluz na balón ze strany, trefí balón, ale tím, jak vlastně dokončuje ten skluz, tak do něj nabourá ten hráč Mladé Boleslavy, konkrétně Fulnek, červená. Nejdřív žlutá, přehodnoceno VARem, Vašku. Absolutní, tam absolutní nesmysl. Jo? Ano. To je neúplný nesmysl. To je, kdyby ještě takhle, kdyby se o něj neotřel tím špuntem kovovým o to koleno, tak by to ani nemohla být žlutá, to já si myslím. No, jo, protože tam byl balón, šlo to ze strany, vůbec tam nebyl žádný úmysl toho protihráče prostě zranit. Pro mě červená karta je absolutní nesmysl. Já vím, že si to Radek obhájí, podle pravidel určitě, ale otázka, to není možná jeho chyba, že? Ne, já to teď prostě na podobné věci se dneska nahlíží jiným způsobem. Ne, já ti řeknu, proč se na to nahlíží. Protože ten kluk, o kterého se otřeš tou kopačkou, tak zařve, no. Začne se strašně svíjet. A kdo víc zařve a kdo se víc sví, Takzvaně na olajenku. Tak oni řeknou, aha, ano, je to olajenka. Byla tam větší intenzita, tak mu musím dát větší flaster a to není pravda. Jako kde je napsaný, že v nějakým běžným faulu budeš, já nevím, tělo na tělo, on od tebe klopejtne a zlomí si nohu. A za to tě mají vyloučit? Když to ani nebude faul? Jako to tak není. To by tak nemělo být, jako koho to víc bolí, jako že ten druhý dostane větší trest. Je pravda, že u nás je, kdo víc udělá větší divadlo, tím je to lepší. No, to vypadá to, že dostane jako buď žlutou nebo červenou. No ale od toho je tam VAR, že jo? To naučili ty hráči. No, kdyby tam VAR nebyl, tak je to žlutá. No. No, ale jak proto tohle říkám, může VAR, k ničemu, jak tam může zase VAR za tohle dát červenou, mi teda tohleto... nejde do hlavy. Ne, ale proto já to chápu, protože ta momentální situace na tom videu vypadá mnohem rozdílnější, než v tu chvíli ta momentální situace na tom hřišti. Prostě když on si to může zpomalit a detailně prostě vidí, že mu tam šlo, OK, kolíkem, dejme tomu, prostě takhle štrejknul o koleno, tak vlastně musí dát červenou kartu, protože tam jakoby zasáhnul jako nějakou stojnou nohu kolíkem. Takže vlastně to, ale to je špatně, protože vlastně tam to je zbavený těch emocí. Je zbavený vlastně té intenzity, kterou on ten rozhodčí vnímá. A to je podle mě ta nevýhoda toho. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.